Instagram jsem si založil v roce 2013 a vedlo mě k tomu asi to, že lidi, přátelé kolem mě pořád o tom mluvili, jak je to super. Já jsem byl tehdy facebookový dítě, takže jsem všechno sdílel jenom na Facebooku. A pak, než jsem přišel teda na chuť na Instagram, už jsem tu aplikaci měl stáhlou, tak jsem tam teda začal dávat fotky. Vůbec mě to nebavilo ze začátku, vůbec. Ani jsem tam skoro nechodil, vůbec jsem nebyl aktivní. A pak jsem teda přišel na to, že mi tam lidi lajkou fotky, komentují. Tak mě to nějak začalo bavit a pustil jsem se do toho. Můžu jim ukázat, s kým trávím zrovna čas, co zrovna dělám, nebo kam jezdím, třeba na dovolený a tak. Takže to si myslím, že je na Instagramu strašně krásný, to, že tam vlastně mám vlastně zároveň i vzpomínky, fotky s lidma, který mám rád. Takže si myslím, že fanoušci si zaslouží trošku toho mýho soukromí. Ne až moc, ale je pro mě lepší tam sdílet právě ten můj život. Když jsem se začínal živit hudbou, kdy přišel ten zlom, tak přišla písnička Mám tě rád, pak přišla písnička Roma Boy a ta to celé úplně jakoby zlomila. Tam jsem jakoby ještě neměl úplně ten svůj styl, ale ta Roma Boy přišla, v té písničce zpívám o tom, že se nestydím za to, že jsem Rom a že na sobě pracuju, že pracuju na svých snech a že si je plním. A to se právě těm mladým Romákům, holkám i klukům líbilo a chtěli mě slyšet naživo, takže tím pádem si mě zvali různě na festivaly, na koncerty, na vystoupení a všichni tam tu písničku se mnou jeli. A tam právě přišel takový ten zlom, kdy jsem si tím začal vydělávat a mít na nájem. Přihlásil jsem se do Eurovize proto, protože si myslím, že je to velká zkušenost, je to hlavně celosvětový fenomén a chtěl jsem se tím projít, ale nebral jsem to úplně tak vážně, jenom jsem to zkusil a příště, až budu fakt chtít, tak tam pošlu nějakou pecku, která se třeba bude líbit a dostanu se třeba i do našeho národního výběru, takže doufám, že to příště třeba dopadne a budu moct být součástí právě této skvělé soutěže. Tak dokument Roma Boy, to jsem hlavně chtěl, aby mě lidi poznali trošičku víc, aby poznali, co za mnou jako člověkem je, čím vším si procházím. Je to radost, smutek, štěstí, zklamání, pády, zestupy. Takže všechny ty díly, které ještě budou přicházet, tak o tom právě jsou, aby lidi věděli, že to není jenom o tom, že jsem šťastný a dělám všechno, co mě baví, ale co všechno zatím je. Takže o tom je dokument Roma Boy a chtěl jsem, aby mě lidi víc poznali. Když si zadáš do vyhledávača svoje jméno, do Google, tak kterých prvních 5 věcí tam podle teba vyběhne za tvoje jméno? Tak doufám, že jenom to dobrý. Doufám, že muzika a ďábelský cikánky zřejmě. Videa s mým bráchou, s Marcelem, to bych se asi teďka rád podíval, co by tam vyšlo. Prvý je, že merch? Prvý je, že merch? No. Tak to jsem rád, to jsem rád. To bych si mal vědět, tak ho Vidíte to, já to vůbec nekontroluju. Ale no tak merch, to je super, to je super. Za tím je, že Wikipedie, potom Superstar, Instagram a koncert. Super, tak to jsem moc rád, že tam není nic jiného. Kolik dohromady milionů views mám na YouTube kanálu? Ty kráso, tak to je hodně těžký. Nevím, 60? 70? Tak cez 89. Prosím? Cez 89 milionů. Fúha, tak to je síla, wow. 89 milionů. Tak to je mazec teda, tak to je mazec. To jsem vůbec nevěděl. Co mi nejvíc jako lidi vyčítají, asi barvu kůže, no. To, že jim vadí, že prostě jsem Romák. Občas se tam takovýhle komentáře najdou, ale dnešní doba už začíná být lepší a začínají to víc chápat. A mezi mými fanoušky nejsou jenom Romáci, ale samozřejmě i neromáci, takže se mi líbí, že když jdu na koncert a zpívám česko-romsky, tak ty romský pasáže, právě ty neromáci, zpívají. Takže když vidím vlastně Gádže zpívat romsky, tak mi to dělá strašně obrovskou radost, protože v tu chvíli si říkám, že to, co dělám, má cenu a jak se říká, hudba spojuje lidi, ať jsou černý, nebo bílý, nebo žlutý. Tak právě za to jsem strašně moc rád, že když stojím na tom pódiu, tak vidím právě tohleto. Tak to je to nejkrásnější, co můžu zažít. S bráchou děláme různé vlastně projekty, jako jsou seriály Ďábelské cikánky plus Iveta Marcela.
Těch videí je opravdu hodně a jak říkám, já jsem zpěvák, jsem i youtuber a tohle to považuji jako příležitost se ukázat i trošičku jinak. Protože když si to tak vemete, tak tvoje tvář má známý hlas, tam se chlapi převlečou za ženský, buď to se to lidem líbí nebo nelíbí. Takže já mám tu možnost si ze sebe trošku udělat srandu a mám rád, že se to lidem líbí, že můžu být i vlastně úplně něco jiného. Je to vlastně moje taková druhá tvář, kde lidi buď to hejtujou, nebo to mají rádi. A já nevnímám ty hejty, buď to se jim to fakt líbí, nebo ne. A pokud se jim to nelíbí, tak ať to nechají a jdou sledovat něco jiného. Tak jak mi pomáhá finančně Instagram? No, tak když přijde samozřejmě nějaká reklama, tak jsem za to rád. A jsem pro samozřejmě, takže to hezky, krásně jakoby vydělá peníze, ale zase nejsem takový ten typ člověka, který bude sdílet pastu až po ponožky, aby si tím vydělal. Takže když přijde nějaká spolupráce, tak nad tím hodně jako přemýšlím, jestli to bude mít cenu nebo ne, takže to hodně jako zvažujeme, jestli do toho jít nebo ne, takže si vybírám hodně tyhle ty spolupráce, jestli do toho jít nebo ne. Takže jak říkám, můj Instagram je hlavně o hudbě, o mým takovým, o zábavě, abych se tím bavil a nejenom o tom, abych si tím vydělával. Jsem člověk, který je ochotný a když vidím, že za mnou někdo přijde a má radost, že mě vidí, tak já mu tu radost udělám si s ním fotku, protože mě úplně třeba nepotkávají každý den, takže když vidím, že mají radost, tak mě to udělá taky radost. A co se týče zpráv na Instagramu, tam je to trošičku těžší, no. Tam jakoby ve storyčkách občas musím vysvětlovat lidem, že nemám úplně tu sílu odpovědět úplně všem, protože těch zpráv tam je denně strašně moc, krásných zpráv. Koho na Instagrame nejradši sleduješ a prečo? Zkus podat konkrétné jméno. Můžu to říct. Fuhas, Cardi B, asi proto, jaká je bláznivá, jaká je svá. Aktuálně tvoja posledná vyfotená fotka v telefoně? Dneska před odchodem jsem si fotil doma selfiečko, nepovedlo se, bylo katastrofálně. Počkejte, já vám ho ukážu. Tady, akorát tam mám zuby jak králik a rozbitý sklo, protože mi nedávno spadl telefon. Další otázka, na koho najznámějšího máš v telefoně číslo? Rytmus. Aké největší fake news si o sebe počul? Fake news? Těch fake news jsou strašně moc. Daj jeden, prvý, co tě napadne. Fuj, a tak nejvíc mě naštve fake news o mně, že mám někde koncert a přitom ho tam nemám. Že vyjdou někde plakáty s tím, že jsem třeba v Karlových Varech, v tomhle a v tom klubu, v tolik a v tolik. A pak lidi tam vlastně čekají a já tam vůbec nejsem. Takže to mě vlastně úplně nejvíc štve, když toto někdo dokáže udělat, aby si vydělal peníze. S kým jsi se naposledy opil? S kým jsem se naposledy opil? S Marketkou Konvičkou. Takže to bylo na pohodu, já jsem si uvařil, no a tak jsme to trošičku prodloužili, šli jsme pro další lahvinku a byli jsme už v náladě, ale opilí úplně až tak ne. Takže to byla Marketka, no, kdy jsme byli jako v náladě. Aká sociální téma tě v poslední době zasiahla v médiách a proč? Asi koronavirus, protože se toho jako hodně bojím. Já se vždycky bojím takových věcí, takže ta koronavirus, když to tak sleduju, tak asi tohle to mě nejvíc zasáhlo. Kdyby máš vytáhnout jeden nejhorší nebo nejtěžší okamih roku 2019, co by to bylo? Nejhorší událost v roce 2019 asi když můj pejsek Cezar zemřel, no. Když jsme ho dávali na čištění zoubku a on nepřežil narkózu. Když jsem se s ním loučil a myslel jsem si, že ho za pár hodin zase uvidím, tak mi pak volali o pár hodin nebo o hodinu později, že zemřel, tak to bylo pro mě asi úplně to nejhorší a táhne se to se mnou až doteď. To je nejlepší okamih minulého roku. Asi cesta do Thajska s Mončou Bagárovou, natáčení videoklipu Viva la Vida a vydání videoklipu Viva la Vida. To bylo asi to nejhezčí. Jako těch věcí tam bylo hodně, ale to nemůžu prozradit, protože to vlastně napojuje na tenhle rok, takže to nemůžu úplně prozradit. Ale zřejmě cesta do Thajska, to bylo nejkrásnější. Co se týče mých kamarádů, kteří mají taky jakoby Instagram a jsou v tom fakt dobří. Takový, jaký je vidím na Instagramu, tak takový jsou opravdu a jakoby, jak je znám, třeba Monča Bagárová, ta má skoro 500 000 sledovatelů na Instagramu. A to, co ona tam dává, jak se tam prezentuje, tak ona je opravdu taková i ve skutečnosti, když sedí vedle mě. A to se mi líbí, že ona se tam vlastně na nic nehraje a je taková, jaká je. A to,
to se snažím právě být i já. Ale teda myslím si, že jsem i takový, že na tom Instagramu vlastně dávám věci, které jsou hlavně ze mě a jsou spontánní a nevymýšlím, jako kde udělat rychle fotku, aby to bylo prostě jako cool. Prostě tak, když mi přijde něco hezky, tak to tam prostě hodím a nepřemýšlím nad tím. A snažím se být hlavně sám sebou.